Asi jo. Park hostivař. Dneska tady docela narváno. A taky mi to nechce nějak extra jako jezdím líp někdy. Musel si odmastit toho drby. Přeskakujeme řetěz. Aha. No. Jsem malý přizabil, asi to ani nevídu. Ach jo, to je klasika. A doufám, že už teďka bude volný průjezd. Nemají prostě ve zvyku, ale stát prostě úplně na debilních místech, přímo v cestě. Chodit v těch směru. A to je jako vadina. Psa. Tady potkání šutry v podstatě vítám. Nemám grip a tady mi to tak koplo. To radši tyhle trošku líbí. A protože dám zkoušečku skoku, který asi nikdo ani jako nejezdí. Já dám zatím taky menší, abych viděl, co to udělá. A to skáče nějak docela dost. A pak takovýhle brutální věc nahoru. Tak to, když se rozjedu o něco víc, tak to skočím. Tak teď to zkusíme dát normálně nějak rychlejš. Ty kráso, to je Gčka jako svině. Jedu. Dolet. Síláček. No, se dějí nějak gangsters. Pičo, kam je to poslalo? Tak to moment. Drifty mi to hází. To nemůžu, ale mě to rozšvísklo. Manuál takový deltepík. To je nějaký, to vyneslo zase. Mě to hází na bok. Někam úplně jinam. Poslední záběr tedy, nevím, jestli je to vidět. Užovka, jenom klopenky, ještě brutálně zavřený k tomu. Já už jsem utahaný, jak mi to nejde, takže no, to říkám, je to brutálně utažený. Jsem mohl jet rovně, sice, ale vezmu to takhle
Jako já nemám extra dlouhý kolo, mám spíš kratší. Stejně mám celkem problém to tady vytočit. Jako. To je strašně utažený. Plná vracečka. No, tady to vlastně žádný skok jako být nemá, ale ulička, tady se buď dá vyjet ven, nebo je tady dál. Takhle manuálek. Tady se dá buď vyjet, nebo ještě jet kousek tady. Si teď nepamatuju, kudy to vyjede. A možná ještě můžu tady kousek jet dál. No, to je brutální, tady brutální had. No, tady se dá vyjet buď tamhle. A tady je skok, takže